Takže ahoj, já vás zdravím u dalšího svého videa. Dneska bych vám rád představil další hru, kterou jsem postavil v Minecraftu. Jedná se o poměrně známou hru Tic-Tac-Toe. Určitě ji všichni znáte, při nejmenším pod pojmem křížky kolečka. Jedná se o hru, kde máte hrací plochu o 3x3 políčkách. Jak vidíte. No a úkolem dvou hráčů je získat 3 políčka svých kříčků nebo koleček. Trošku tahle hra byl pro mě oříšek, původně jako jsem si říkal, že na tom nebude zase tak nic složitýho. Nakonec jsem dospěl i k nějakým malým problémům, většinu jsem vyřešil. Snad už tam zůstal pouze jeden jediný takový malej, ale myslím si, že celou hru to nějakým způsobem nenarušuje. Takže podíváme se, jak to vlastně funguje, co to udělá. Jak můžete vidět, máme tady 2 ovládací panely pro 2 hráče, jeden je zde, jeden je tamhle vzadu. Jeden hráč má kolečka, druhý hráč má křížky. Standardní křížky jsem nahradil spíš takovým znakem plus, jelikož je trošku problém na tom pistonovém displeji, který jsem tady vytvořil, ty křížky správně zobrazit. Takže to je víceméně jedno, to je taková malá detailní záležitost. Takže jak vidíte, každý ten ovládací panel má 9 tlačítek, stejně jako je na displeji 9 políček. Plus 10. tlačítko je reset v případě konce hry, nebo pokud chcete skončit předčasně. Dále tady máme nahoře ukazatel nebo torče, který nám ukazují, který hráč je právě na řadě. Takže pokud torče svítí, hraje hráč, který mu torče svítí. A opět mi začíná pršet. Takže pryč s tím. Takže se podíváme, jak to funguje. Takže dejme tomu, dáme si kolečko sem. Vidíte, kolečko se nám objevilo. Přejdeme na druhý panel, kde se nám automaticky rožnuly torče, tamhle se nám zhasly. Takže umístíme křížek sem. Křížek se nám objevil. Takže třeba sem. Výborně, už mám 2 kolečka, takže tady hned budu dělat, že jsem úplně blbej a nechám vyhrát kolečka, takže jsem opět kliknul, takže si dám poslední kolečko sem, jak vidíme, na horní tabuli se nám rožlo vítězství koleček. Nyní po zmáčknutí resetu se nám celá tabule vynuluje a začíná hru další hráč. Takže, myslím, že bychom se mohli podívat trošku, jak to funguje celý. Takže základem je vlastně ten display. Je to vlastně 9 bloků. Každý blok umí zobrazovat ty kolečka a křížky, je to tam zařízený pistonama, standardně jako třeba u toho pistonového LED displeje. Plus je tady ještě navíc ten horní segment, ten je opět pistonový a ten nám ukazuje vlastně tu hlášku, kdo vyhrál. Takže trošku se podíváme na ten pistonový displej, na tu jednu jednotku, jak vidíte, je to poměrně takový zapeklitý zapojení. Tentokrát oproti svým předchozím displejům jsem zvolil, že vlastně ty bloky jsou vtahovány dovnitř, čímž vlastně asi zřejmě, no nevím, těžko říct, posoudit. Zdá se, že ten kontrast je větší a lepší čitelnost toho displeje. Takže tady hned máme bloky červený, který zobrazují to kolečko a uprostřed jsou bloky, které zobrazují ten křížek. Všechno je to propojené, jak můžete vidět. A z každého vlastně toho bloku vychází červený a zelený vedení.
Ono takhle, když se na to podíváte, tak to může vypadat hrůzostrašně, ale jak vidíte, je to víceméně jednoduché. Červený, zelený vedení z každého toho bloku, 9 bloků vlastně takhle poskládaných a všechno to vedení vede dozadu. Tady hned po cestě dozadu, kde nám vlastně přichází ten redstoneový signál, jsou ze všech těch bloků toho displeje vyvedeny vývody různých kombinací výherních do obvodu N-gate, jako třeba tadyhle máme to, že pokud všechny horní znaky jsou kolečka, tak tenhle ten N-gate cepne a červený vlastně je u kolečka. A vlastně stává se výhrncem červený, respektive kolečka. Takhle vlastně ty kombinace jsou poskládány všechny možné alternativy do N-gateu a vyvedeny vlastně na každou stranu od toho jednoho hráče. Takže na tuhle stranu jsou vyvedeny kolečka, respektive červený, a na druhé straně najdeme N-gatey zelený, což jsou vlastně ty křížky. Takže je to vlastně, dá se říct, zrcadlově postavený v uvozovkách, protože úplně zrcadlově se to postavit nedá. Tady jen trošku jsem zápasil s problémem toho N-gateu, který by vlastně měl určovat, když jsou tři křížky nebo tři kolečka nad sebou. Tam jsem potřeboval postavit nějaký systém vertikálního N-gateu. Bohužel jsem nic takového nenašel, našel jsem N-gate pro dva vstupy, vlastně, ale tohle to má tři vstupy, takže jsem si tak trošku poradil sám a postavil jsem si takový zvláštní koncept, možná trošku zvláštní koncept. Je to vlastně N-gate, který má tři vstupy a výstupem je vlastně v případě, že všechny vstupy jsou pozitivní, tak vlastně výstupem je opět pozitivní výstup. To je trošku komplikovanější, pokud by opět někdo měl zájem, což si nemyslím, tak určitě rád ukážu, jak to přesně funguje. Takže to je vlastně k tomuhle z tomu. A dále nám to celý vede tady do těchhle z těch paměťových bloků. Takže vlastně každý výstup, ať červený nebo zelený, ze všech vlastně výstupů nebo vstupů do toho displeje je provedený skrz ten jednobitový vstup. Možná je trošku chybou, že začínám tohle od druhého konce, protože je třeba uvědomit si, že vlastně ten vstup vlastní nám přichází vlastně ze předu od toho panelu, je proveden semka dozadu, kde se nám napojuje vlastně zase semka zpátky. Takže tady vlastně, když zmáčkneme tlačítko, tak nám přijde signál do tohohle paměťového bloku. Tam se vlastně uloží ta informace, za prvý se uloží ta informace, že tlačítko bylo zmáčknuto u toho hráče. Takže vlastně celý systém už ví, že ten hráč třeba tady vyplnil křížek nebo kolečko. A ještě je tady taková zajímavost, celý jsem to propojil tahle vzájemně ty linie křížovitě před ten paměťový blok, takže vlastně pokud se do tohohle bloku uloží jednička, že vlastně zelený dal křížek, tak se nám automaticky tady přepne tenhle ten vývod. A přes tu negaci se nám deaktivuje vstup do paměťového bloku opačného, tudíž bloku o kolečka. Takže v praxi to znamená, že pokud jste někde už dali křížek, tak už tam nejde dát kolečko a naopak. Což je takový zajímavý řešení, myslím si, že se to povedlo, určitě to splňuje svůj účel. Takže to byl jeden z takových těch menších problémků, jak tohle to vyřešit. Další věc, kterou tady najdete, jak vidíte, tady je nějaký bílý vedení, zase to je přerušovač, ten nám vlastně zajišťuje to, že v případě, že hraje, za prvý, v případě, že hraje hráč
zelený, nebo respektive křížky, tak vlastně ten přerušovač je jak na těch zelených trasách, tak na těch červených trasách na druhé straně, takže kolečka. Takže vlastně ten přerušovač v případě, že hraje zelený křížky, tak nemůže v ten moment zmáčknout červený kolečka. To nám zajišťuje ten přerušovač, takže ten se vlastně přepíná podle toho, kdo hraje. To je asi takový další taková vychytávka. No a druhá věc, na kterou je to využitý, pokud vlastně skončí hra, to znamená, že jeden z hráčů vyhraje, tak vlastně oba dva ty přerušovače se vypnou jak červenýmu, tak zelenýmu a vlastně nikdo už nemůže položit další křížek nebo kolečko na hrací plochu. K systému, jak je řešený přepínání hráčů mezi sebou, to můžeme vidět tady. Slouží k tomu jeden jediný obvod, flip-flop, do kterého jsou navedeny vstupy. To je ještě, jak jsem říkal, jedna z těch takových úplně ne zrovna ideálně dořešených věcí. Jsou do ní navedeny vstupy z těch tras od těch ovládacích panelů. To znamená, že pokud zmáčknete tlačítko jakýkoliv na jedné straně, tak vlastně přivedený signál do obvodu té flip-flop, ten se přepne a pomocí negací je tam řešeno to, že vlastně za prvý se přepnou ty přerušovače, jak jsem vám říkal před chvilkou, takže v jednom stavu jsou zaplý, v druhém stavu jsou vyplý, jo, a za druhý nám řeší to, že vlastně se zobrazí tam v dáli u toho ovládacího panelu, rožnou se ty torče a víme vlastně, který hráč má hrát. No, je to taková nevýhoda v tom, já vám to ukážu. Tohle to řešení jsem dodělával tak jako dodatečně, protože jsem tak nějak zapomněl tohle to pořešit na začátku a už jsem to tam neměl kam nacpat, protože už jako když se na to podíváte, tak je to dost narvaný, tak jsem to tam tak nějak se snažil vkloubit. Takže vlastně pokud hraje hráč, jak tady hrajou křížky a teďka už nemá hrát, teďka má hrát tamhle z kolečka, tak pokud zmáčknu buton nějaký, jakýkoliv, se omlouvám, jsem to spletl, takže teďka má hrát vlastně ty kolečka a já budu si chtít teďka, přesto, že mě tady nesvítí display, tak já si budu chtít ještě umístit křížek sem. Jako celý systém funguje dobře, ten můj křížek se tam neumístí, to je správně, ale přepne se hráč a hraju zase já. Takže tady hned trošku záleží na tom, že se spoléhá na to, že ty hráči vzájemně nebudou podvádět. Takže to tady ještě dohraju. Ještě se mrkneme, jak to vypadá vlastně, když ten přerušovač funguje. Když jsme tam zadali ty křížky, takže teďka vlastně máme v které řadě? V prostřední řadě jsou křížky. Takže se podíváme, jak to vypadá na těch paměťových blokách. Tady jen jsou ty křížky. A jak vidíte, paměťové bloky nám uložily jedničku u zeleného a současně nám spustili tenhle tu negaci a přerušili vstup od červeného, tedy od koleček. Takže vlastně už z toho důvodu nelze přidat žádný kolečko, takže nemůže být na displeji svítit jak kolečko, tak křížek. To je znemožněno tímhle s tím systémem. A takhle z tomu je vlastně ve všech těchhle z těch případech u toho prostředního. Stejně tak to funguje opačně, pokud zase zadá červené kolečko, tak zelenýmu se přeruší vedení. No, já si myslím, že to je asi tak všechno k tomu celému obvodu. Ono na tom zase tak opravdu nic složitýho není extra. Nejsložitější nebo nejtěžší je asi tohle všechno navíst, postavit všechno to restonové vedení.
Ještě vám tady na konci ukážu, jak je vlastně zajištěno to zobrazení toho té tabule score. Takže tady je opět výstup ze všech těch endgateů spojený, který nám určují vítězství. Jo, takže pokud vlastně je to v or, poli or gate, OR gateu, takže vlastně ať jakýkoliv z těch endgateů nám dává kladný výstup, tak vlastně nám hráč vyhrál. Takže všechny dohromady jsou propojený a jsou vyvedeny sem do tohohle horního displeje, jak můžeme vidět. No a tady už jsou vlastně ty samostatné segmenty. Jo, ten zelený to je vlastně křížek, pak je tady ten nápis win a pak červený. To, aby se nám nerožilo, když vyhraje zelený, to, aby se nám nerožilo i ten červený, to červený kolečko, tak to je jednoduše zařízený tady s tím repeaterem, který je vlastně v protisměru, takže vlastně signál nám prochází jenom takhle a dál už nemůže, protože repeater tady působí v tomhle případě jako dioda a nepropustí signál dál. Takže takhle jednoduše je to udělaný a vlastně po jak funguje ještě ten reset, to je asi tak to poslední, tak vlastně ten signál z těch dvou resetů je jedno, jak je zmáčknete, je vedený dozadu a vlastně víceméně jediný, co nám ten reset udělá, je to, že nám tenhle vyresetuje všechny tyhle paměťové bloky. A v té chvíli, když se vyresetují ty paměťové bloky, tak se vymaže celý displej. Takže se smažou jak data vlastně na tom displeji, křížky, kolečka, tak samozřejmě se nám vypne stav, že někdo vyhrál a všechno se to vypne a máme zase čistý displej a můžeme pokračovat ve hře. Takže tolik asi k téhle hře tic-tac-toe. Doufám, že se vám to líbilo, že jste zase něco pochytili. Každopádně, jako vždycky, přikládám tuhle mapu ke stažení. Najdete ji v komentáři, nebo ne v komentáři, ale v popisu videa na YouTube. Budu rád, pokud si dáte odběr. Najdete v mém kanálu mnoho dalších zajímavých videí. Aspoň já si myslím, že jsou velice zajímavá. A samozřejmě budu i rád za každý zajímavý komentáře a hlavně slušný komentáře. Takže já vám děkuju a zase někdy ahoj.